Dobrý den. Každý máme svou oblíbenou knihu. V mém případě je to kniha Zrzavý orm autora France Bengtssona s ilustracemi Adolfa Borna v překladu Niny Neklanové. Knihu můžu otevřít na kterékoliv straně a okamžitě si ji užívám. To samozřejmě má svůj negativní dopad. Jestliže jsem knihu bral hodně často do ruky, pak ta kniha fyzicky trpěla, no a podle toho taky vypadala. Zkusil jsem ji opravit, ale nejsem knihař, takže si nejsem jistý, jestli po té opravě vypadala líp nebo hůř. Hlavní postava v knize je zrzavý orm, viking na konci 10. a začátku 11. století. Jak jsem říkal, no ta kniha se začala rozpadat, tak co teď s tím? No tak já jsem koupil anglický překlad, tohle byl český překlad, švédský já neumím, takže originál jsem nekupoval, ale abych se přiznal, tak ten český překlad se mi líbil a líbí víc než ten překlad anglický. Nina Neklanová odvedla bez pochyby skvělou práci. Ono to taky může být dáno tím, že my Slované jsme poněkud emocionálnější a tak ten překlad, aby se nám líbil, musí být taky emocionálnější. Posuďte sami. Nejlepší by samozřejmě bylo přečíst ukázku ze švédského originálu. Já to neumím, ale obávám se, že ani většina z vás by tomu nerozuměla. Tomu anglickému překladu přece jenom rozumět budete. Takže je to kratinká ukázka z vánoční hostiny u dánského krále Haralda Modrozuba a Orm a jeho přítel Toke se na ní dostali po 7 letech služby mezi Araby, když byli mezi Araby, nedostali se k vepřovému a tady na té vánoční hostině se roznášejí jitrnice, jelita a jiné vepřové pochoutky. This is the best smell of all, said Orm in a small voice. There is time in it, said Toke huskily. A stejnou pasáž překládá Nina Neklanová, takhle. Tahle vůně je nejlepší ze všeho, řekl Orm tiše. Je v tom dymiánek, šeptal Toke a hlas se mu zachvíval. Abych vás s knihou seznámil, přečtu vám ukázku z druhého dílu první knihy, kdy vikingové vyrazili do Anglie na lup. Ten nájezd je na získání kořisti. A anglický král chce zaplatit výpalné, aby zabránil plundrování země. Takže vikingové přijíždějí za králem a mají sebou anglické biskupy jako průvodce. Gudmund a Orm se potom rozdělili o boží služebníky, takže starší biskup se svým průvodem vstoupil na Gudmundovu loď a biskup londýnský na Ormovu. S ním byl také bratr Willibald. Biskupové požehnali obě lodi, pomodlili se za šťastnou cestu a vztyčili své korouhve. A pak lodě vypluli. Měli příznivý vítr a počasí takové, že si lepší nemohli přát. A tak plavci začali pohlížet na biskupy s větší a větší úctou.
Za přílivu pak vpluli do ústí řeky Temže. Zde také přenocovali a příštího dne ráno za jasného východu slunce začali veslovat po řece vzhůru. Lidé s nedůvěřivými obličeji stáli u svých chatrčí mezi křovinami, vroubícími říční břehy. A rybáři na řece se honem klidili z cesty, jakmile zahlédli oba koráby, ale upokojili se, když spatřili biskupské prapory. Místy bylo vidět vypálená města, jak tu leží po návštěvě Severanů, pustá a prázdná. A výše proti proudu připluli k místu, kde byla řeka přehrazena čtyřnásobnou kolovou hradbou s jediným úzkým průchodem uprostřed. Kotvily tu tři velké hlídkové čluny, plné ozbrojených mužů. A obě lodi byly zadrženy, neboť hlídkové čluny zahradily průchod a jejich posádky se chystaly k obraně. Jste slepí, nebo jste se zbláznili? Zavolal na ně Gudmund. Což pak nevidíte, že přicházíme se štítem míru a vezeme svaté biskupy? A nás neošálíte, ozvalo se v odpověď z hlídkových člunů. Tudy žádní loupežníci neproklouznou. Vždyť vezeme poselstvo vašeho krále, volal Gudmund. A však my vás známe, odpovídali. Jste sami úskok a ďábelská šalba. Jdeme se dát pokřtít, vykřikl Orm netrpělivě. Tu se ozval na hlídkových člunech chechot a nějaký hlas zavolal. Už vás omrzel ďábel, váš otec a pán? Ano, odpověděl Orm vztekle a na to se ozval chechot ještě hlučnější. Už se zdálo, že dojde k boji, neboť Orma ten smích pobouřil tak, že poručil rapovi, aby vyrazil a napadl nejbližší člun, kde se smáli nejvíc. Ale biskupové si zatím honem navlékli bohoslužebná roucha a s berlami nad hlavou volali, aby všichni zachovali klid. Orm uposlechl jen nerad a Gudmundovi se také zdálo, že se tu na něm žádá přes příliš. Biskupové se teď dali sami do řeči se svými krajany a promlouvali k ním tak důrazně, že brzy pochopili, že svatí mužové jsou opravdu ti, za které se vydávají a nikoli zajatci nebo převlečení loupežníci. Lodě byly tedy propuštěny a z boje nebylo nic, kromě ostré slovní šarvátky mezi oběma stranami, když lodi proplouvali kolem strážných člunů. Orm tu stál s oštěpem v ruce a ještě celý bledý hněvem zíral na hlídkové čluny. Ty chlapy bych rád naučil způsobům, řekl bratru Willibaldovi, který stál vedle něho a nevypadal nijak zvlášť znepokojeně, když se prve zdálo, že dojde k boji. Kdo s mečem zachází, mečem schází, odpověděl kněžík. Tak stojí psáno ve svaté knize, kde je veškerá moudrost. Jak by ses dostal k dceři krále Haralda, kdyby ses teď pustil do boje s loděmi krále Ethelreda. Ale jsi zkrátka násilník a násilníkem zůstaneš a sám na to doplatíš nejhůř. Orm jen povzdechl a odložil oštěp. Až ji dostanu, bude ze mě učiněný beránek, sliboval. Ale kněžík jen pochybovačně zavrtěl hlavou. Co pak může rys změnit svou srst, řekl, nebo snad změní mouřením svoji kůži? I to stojí psáno ve svaté knize. Ale děkuji Bohu a svatým biskupům, že ti pomohli. Zanedlouho obepluli záhyb řeky a po pravé straně uviděli Londýn. Byl to pohled, který naplnil plavce úžasem, neboť město bylo tak veliké, že z řeky nedohlédli jeho konce a kněži říkali,
že podle mínění zkušených bydlí v tomto městě víc než 30 tisíc duší. Mnozí z plavců nemohli pochopit, proč jen všichni ti lidé žijí v takové tlačenici, bez polí a bez krav. Ale zkušenější jim vysvětlili, že tito obyvatelé města jsou zlé a zákeřné plemeno, které si šalbou a podvodem opatřuje dobré živobytí od počestných venkovanů, aniž samo dovede vzít do ruky pluh nebo cep. Proto je jen dobře, vykládali ti zkušení, když smělí mořeplavci občas navštíví lidi tohoto druhu a vezmou jim, co bezecně nashromáždili. A všichni zamyšleně zírali na město, zatímco zvolna veslovali proti proudu, a každý si v duchu říkal, že tady, že by se jistě našlo mnoho, co by stálo za kořist. Ale Orm a Rab Jednooký tvrdili, že už viděli větší města, a tohle, že se krásou ani velikostí Kordobě nevyrovná. Pomalu dopluli k velkému mostu, který byl postaven z mohutných trámů. Největší koráby pod ním propluli jen tehdy, když sklonili stěžeň. Jakmile se objevili, seběhlo se ke břehům množství lidí a nejeden ozbrojenec hlasitě vykřikoval o pohanech a ďáblech, ale všichni propukli v jásot, když na ně jejich biskup zavolal mocným hlasem, že všechno je v pořádku a že byl z mořeplavci sjednán mír. Když se lodi přiblížili, stály už na mostě husté zástupy lidí, kteří přišli, aby si je prohlédli zblízka. A jakmile plavci spatřili několik hezkých mladých žen, horlivě na ně volali, jen aby se nebáli a směle skočili dolů. Prý jim tam na lodích kynou znamenité svatby, stříbro a veselí a zdatní muži, a kněží je tu také dost, aby jim na místě co nejlépe a po křesťansku požehnali. Některé mladé ženy se úlisně usmívaly, odpovídali, že mají stochutí to zkusit, ale že je to na ně moc vysoko, načež je důstojní příbuzní i hned popadli za vlasy, slibujíce jim za takové nestoudné žvásty z pohany výprask na holý zadek. Bratr Willibald nad tím vrtěl hlavou, prohlašuje, že z mládeží začíná být teď kříž i u samotných křesťanů. Arab u kormidla také kroutil hlavou, když loď proplouvala pod mostem, a mínil zamračeně, že asi všechny ženy světa jsou si podobné svými jalovými šplechty. Měli by držet hubu, řekl, a raději skočit, když jsme je už jednou vyzvali. No, tak tohle byla ukázka z knihy Zrzavý Orm. Pokud vás nezaujala, nic se neděje, každý máme své oblíbence a nemusíme mít všichni stejné. Pokud vás kniha zaujala, je dost knihkupectví, ve kterých tuhleto knihu si můžete zakoupit a pak třeba užívat stejně jako já.